Ahoj, já jsem Luboš Petera, pracuji ve společnosti Dynatrace a tyhle ty slidy jsem vzal, protože jsou tmavý, ale moje přednáška nebude úplně mít nic společného s firmou. Já si na začátek dovolím takovou krátkou rekapitulaci. Jsem po třetí na J Open Space a poprvé si myslím, že jsem měl poměrně zajímavou prezentaci, kterou jsem poměrně špatně podal. Na podruhý jsem měl slabší prezentaci, kterou jsem dobře podal, takže na potřetí to musí být kombinace, předpokládám. A já jsem spíš takový trošku pesimističtější typ, takže jsem dal tu první možnost jako první. A když jsem teda přemýšlel, tak jsem přemýšlel, jak vlastně špatná může být špatná prezentace. A dá se o tom něco najít, třeba, že můžete vytvořit takový nějaký slidy přeplácaný, nebo tam můžete dát zbytečně moc textu, a tak dále, a tak dále, a tak dále. A když jsem přemýšlel ještě dál, tak jsem se pokusil zamyslet nad tím, jaký jsou vlastně kritéria úspěchu. A u nás programátorů to často bývá tak, že máme tendenci žít v černobílém světě. Že program se nám buď to skompiluje, nebo ne. Kdo z nás si řekne, jo, super, přeložil jsem 60% programu a pak to spadlo. Jo? Program je spuštěný, nebo není spuštěný, test prochází, nebo padá, podobně, webová stránka je dostupná, nebo není a program hlásí výjimky, nebo nehlásí. A u tady toho bodu bych se rád trošku zastavil, protože si myslím, že jako programátor je možná dobré se zamyslet a říct si, dobře, tak čas od času toto výjimku hlásí, čas od času ne, tak to vlastně jako částečně třeba ten program může fungovat. A proto je zapotřebí pro určení úspěchu znát škálu všech těch možností. A tím se dostávám teda k měření kvality softwaru. A první věta říká, že každý program dělá něco správně, nemusí však dělat to, co chceme, aby dělal. Existuje nějaký standard IEEE, který říká, že stupeň, do jaké míry systém nebo komponenta nebo proces splňuje specifikované požadavky, je kvalita softwaru. A nebo to samé jinak. Na této stránce jsem našel něco o faktorech kvality softwaru. Tady je hromada věcí, která se dá sledovat a já bych rád vypíchnul ten bod tady, a to je spolehlivost. A to, v jakém rozsahu lze očekávat, že program bude plnit zamýšlené funkce s požadovanou přesností. Tak, určitě znáte, nebo možná jste se setkali tady s těmito zkratkami jako SLA, SLO, SLI, Service Level Agreements, Service Level Objectives, Service Level Indicators a samozřejmě na to navázané KPI a Key Performance Indikátory. O tom by se dalo najít asi jako hromada nezajímavých faktů a už je pozdě, já se tím nebudu zabývat úplně do hloubky, ale chtěl jsem to zmínit. A tak bych rád přešel jinému tématu. Napadl mě úplně správný poslý můstek a rád bych se bavil o tom, jakou škálu použít pro to, jestli máme dobré UI nebo máme špatné uživatelské prostředí. Je to podobně jako u softwaru, nic není černobílé a je dobré stanovit nějakou škálu na to, aby jsme věděli, jestli naše UI je dobré nebo špatné, protože často se stává, že člověk sklouzne k tomu, že si myslí, že má špatné UI na základě nějaké jedné špatné zkušenosti nebo podobně. Tak. Já bych sem tady rád uvedl jeden příklad, který možná změní trošku pohled na to, jak může být dobré nebo špatné UI. Možná někdo znáte, jak mohou vypadat různé přístupy k tomu, jak požádat uživatele o zadání telefonního čísla. Tak, tohle to je první z nich. Tady někde je kurzor
A když se nám podaří odchytit všechny čísla, tak pak můžete zadat své telefonní číslo. Tak, tohle to je druhá věc. Můžete tam mít tadyhle krokování a nechat uživatele dokrokovat ke svému telefonnímu číslu. Další kreativní způsob i s animací. Ještě je tady určitě jeden, tohle je kreativní, tady dokonce vidíte, máte nápovědu, jakým způsobem máte ty jednotlivá čísla namalovat tady do těch čtverečků, aby vám to číslo vyšlo. A je to poměrně už sofistikovaný, některé uživatelé by to třeba možná i mohlo bavit. Tak, tohle to je hodně kreativní, můžete nechat uživatele submitovat soubory s jmény podle vašich telefonních čísel a podle jména těch souborů potom složit telefonní číslo. Jo, můžete nechat své uživatele hledat telefonní číslo v čísle pí. Někde by tam být mělo. Můžete jim dát generátor náhodných čísel, už se strefili. Jo, tady podobný případ, nechat počítat ty čísla. Jo, a tohle z toho nevím, jak moc dobře je to vidět, tady je slider. A na základě toho slideru můžete vybrat to telefonní číslo. A k čemu jsem se chtěl dostat je, že tohleto, když si uvědomíte, jak vypadaly ty možnosti předtím, v podstatě není zase až tak špatná volba. Tak. A na závěr ještě bych rád uvedl jeden link, který proběhl, nevím, jestli znáte tuhletu stránku. A to je stránka, kde se můžete podívat na opravdu špatné uživatelské rozhraní. Já možná teda můžu zkusit otevřít a ukázat. Jo, je to vyplnění v podstatě jednoduchého formuláře a já můžu prozradit, že abyste se dostali na další krok, tak je zapotřebí kliknout tady do té věty dolů a to samozřejmě na here. A jo, o co odsouhlasit? Linou. Já nevím, jestli se teda trošku zmenšit. A tady vyplnit tenhle ten formulář. Ale například, jestli chcete skrýt, a tohle je to, kde je tady send, help, jak se dá, myslím, skrýt tohle. Tak. Jo, aha, tady je tlačítko. Jo, to není send, odeslat, ale send to bottom. Pomalu začne zajíždět a tak. Jo. Tak. A mimochodem... Tak. Aha, jo. Tady je close, samozřejmě. Tak. Myslím, že rekord mezi mými známými by bylo 7 minut na vyplnění toho formuláře. Tak. Jo, já vám děkuji za pozornost. To bylo všechno.